kmení. Takže dobré ráno, jsme v Itálii. Je krásných 23 stupňů, 8:45. Samozřejmě já jsem včera zastavoval docela jakoby pozdějiš, takže se i dobře spalo, protože přece jenom Itálie dělá od rána od 8, někdy pozdějiš. Takže jakoby úplně super. Co nás dneska čeká? 100%. Teďko jsme vyložili teda, to jsem ne to, protože v Itálii to je jakoby docela komplikace, nebo spíš tady. Takže teďko se vyložilo. Tady jsme vyložili 3 palety. Teďko pojedeme na nakládku, tu máme 200 km od sebe. Tam měly být taky 2 palety. Pak pojedeme vyložit a pak pojedeme zase naložit. Takže to na přeskáčku. Tak, co je z úvodu? Čeho jsem se včera všimnul, tak dost teďko změnili jakoby rychlostní limity, protože včera vlastně jsem projížděl přes Bolzano dolů vlastně přes tam ty prdelky a dost často teďko jsem se všiml, že v Itálii už není 50 na některých vesnicích, ale už je tam 70. Nevšiml jsem si toho poprvé, když jsem tady byl. Nevím, jestli to změnili, nebo jestli to jsou jenom třeba jenom tyhle ty průjezdní ty. Každopádně dost dobrý, ale Italové stejně si to dodržují, jak se jim chce, protože i když jsem jel na 50 nebo 55, tak stejně na mě blíkali, stejně na mě předjížděli, takže nikdo neřešil, jestli jedu 50 nebo 60, ale prostě stejně honem. Takže to, co bylo k úvodu, teď si uděláme kousek cesty, zkusit dojedeme na vykládku a uvidíme, co nás bude čekat dál, no, jak to bude vypadat a o to. Takže za chvilku se přihlásím.
Servis, je to vedený jako pod tuto mapou. A vezi se to do Auto Kelly. Strážnice, ok. No, takže uvidíme, co nás bude čekat, jak nás bude čekat. Jinak limoška už naplno, nebo naplno. Limoška už běží, 23 stupňů, takže tu kluze 21, tak naplno vytvící den. No, ale 3:49 ráno, takže si myslím, že se máme na to určitě těšit dneska.
takový to, když máte doma kočku, tak to znáte, takový ten mokrý kočkoli. Tak jako taky to tu cítím. Ale ono asi jenom jakoby, tady v té části, co tady vyvádějí. Já jsem jednou včera cítil jakoby krávy na hnůj. Je tady někde nějaký statek. Tady to byla jenom prázdná paleta. Jinak v České, jinak na silnicích se tady Petr Vitali, tím nikdo nebyl. Tak to jít jako v Čechách, protože ta italská silnice, ty italské silnice na těch neplacených úsekách. To je opravdu katastrofální, to je to opravdu jak u nás tady v Čechách. Takže jako fakt perfekto. Tak ještě jednu vsuvku, co jsem se včera všimnul, tak u italských radarů, protože vlastně Italové se vystavují taky podél silnice s radarama, ale Itálii je radar oranžový sloupek, označený reflexní páskou, která jakoby je vidět, ne tolika, ale je vidět. A včera vlastně já jsem přijel hranice někdy kolem 9. tuším. A vlastně když se setmělo, tak na těch radarech byly malý diody, které blikaly, takže vlastně i na dálku byl ten radar vidět. Takže včas se jakoby stihlo zavrzdit, když se někdo to rozjelo, tak včas se stihlo zavrzdit.
Připravte se na nájezd na kruhový objezd po 670 metrů. Tak Italové jsou hrozný zmatkaři, jo, takže bacha, hlavně v těch takových těch městech, vesnicích, když, protože oni se zbíhá pravej, levej pruh, nebo když to, tak oni honem, z jedné strany na druhou stranu, jo, kolikrát to tam pěkne bez blinkru, nebo dokonce dělají to, že vás předjede bez blinkru, až najednou bum a šlapne na brzdu a stojí, jo, skoro, takže tam to taky pozor. Co by tady stalo minule, že by tady borec normálně zastavil před nosem. A kutně pospíchal a pak mi to kejknul na poslední chvíli před nos. Což jsem absolutně nechápal. A hlavně, jak jsme dojížděli do kolony, nebo ke sjezdu. No a pak jsem najednou prsknul levý blinker a zase odjel a zase je mazal dál. Takže jsem absolutně nepochopil, jakoby, proč se hrnul ke mně doprava. Když zase se vracel zpátky doleva a zase upaloval. Takže na to fakt bacha, no. Tak tady jim to. Jo, a tady dávají Italové, dělají to. Že když vyjíždějí na kruhovej objezd, tak dávají levej blinker. To znamená, jede po kulaťáku, jede s levým blinkrem. Ale když už vyjíždí, tak kolikrát ten blinker nedá. Takže to je tak, si připadáte, takový jako důchodci v Čechách, když neví kudy kam. Mahonem. Všechno, co jde vyřešit klaxonem, řeší klaxonem. Skor ve městech. Když vlastně tam projíždíte a teď mezi váma se motá skutry, tak samozřejmě hroznou oblivu mají kluci na klaxonech. Takže brzda plyn klaxon, brzda plyn klaxon. U klaxon brzda plyn projíždí. Jako velká paráda, velká. Ale jinak je to nádherná země, jako opravdu. Některá ta architektura, to na vás dechne. Paráda. Máte policejní hlídku, tak oni vlastně na majákách jim svítěj. Jo, ty majáky vlastně ne celý, ale mají tam nějaký diody jakoby poziční, který modře svítěj, takže poznáte, co procesní policajta. A oni mají vlastně tři druhy tadletech strážníků. Je pandieri, jo, klasická četní kustvo.
potom jsou policie, muniále, nebo jak oni to tam mají, a pak je policie normální, tamhle je zrovna policie normální. S českou obtávkou. Vlastně oni mají policii A a policie municipále. Je to jako městská policie nebo jakoby místní policie nebo tak nějak oni to mají. Když pan dealer jezdí černým autem s bílým lemováním, policajti klasický jezdí se světlem modrým autem s bílým lemováním a policie místní jezdí většinou s bílým autem s modrým nebo s černým lemováním, co jsem se všiml. Včera měli tak červený, jsem potkal, takže ono asi je to jakoby kus od kusu. Ale většinou ty majáky jsou už stejný, to znamená stejný všem světýlku, jo, už to není samozřejmě starý ten model, kdy mají vlastně jeden maják prostřed, což jsem už taky ještě viděl. Electronic control. Radar. Jo, hele, tady, policia lokále. Policie mají zase modrý, teda bílý auto se zeleným lemováním. To jsme měli být dřív mě, jo, česká policie. Krámy nebo showroomy od bývalých autosalonů nebo i opuštěný pumpy, jako co jsou úplně prázdný. Akorát bacha na to, oni třeba mají u sebe parkoviště. Jo, je to třeba hezký velký parkoviště, vy tam budete chtít zaparkovat, to je o to. Ale bacha na to, protože u některých těch teď se najednou zhromažďují takový ty individua. To znamená veťáci a lodějíčci a tady to. Tak aby vám nerozřezali plachtu v noci. Že samozřejmě budete jezdit plachtu nebo jezdíte plachtu. Tak dávejte bacha, aby vám nerozřezali plachtu, nepodívali se vám do toho, do auta. Že já opravdu se snažím spíš jakoby parkovat u těch firem, anebo je třeba 24, když to jde. Jo, anebo u toho, protože opravdu tady je problém, když zastavíte u opuštěného objektu. Některé ty objekty jsou ohraničený, že se sice na to parkoviště dá věc, ale jakoby jsou ohraničený a jsou i policejně hlídaný. Jo, že tam třeba v noci jezdí policajti, kontrolují to, ale některé ty objekty vystaveně jsou jenom otevřený, jak by to říct. A jsou přístupní všem, takže jako by tam nikdo nejde, více méně.
čtvrt na jednu až 15, jo, tady to jsou ty italský siesty, tady na to taky vlk, jo, fakt, Italové si trpej, protože normální pauza třeba, jo, mají hodinu, normální firma, jo, půl hodiny, hodinu, ale Italové dělají dopoledne, pak to zavřou a třeba dvě, tři hodiny prostě pauza, jo, jakoby, oni tomu říkají, do prkiny horady. Mangiare. Takže, jakoby o to, prostě dvě, tři hodiny nic, tady další, jo, hele, policie lokále, bílý s modrým pruhem. Jakože se vracíte zpátky do minulosti, protože to jsou kolikrát vesnice, kdy se zastavil čas v roce, já nevím, 1970, 1960. Nikdy i díl. Jo. Ne, tak jako boj o to, ale ty baráky a to osazenstvo, ty lidi, když to vidíte, ten styl takový jakoby hodně retro, no. To o to. Jo, ale bacha na cyklisty. Cyklista tady má 100% dřevno vždycky se vším. Takže bacha na ně. Jo, když ho sundáte, prostě policajt se vás neptá. Bum, pokutu. Takže to teda zatím ještě nestalo. Ale vím, co se říká, to se povídá. Cigára popravdě taky nevím, protože jakoby nikdy, já se zásobuju včas z domova a nestalo se mi jakoby v Itálii, že by mi došly cigára, že bych tady musel čekat, jakoby deal, takže ani to vám jakoby nepovím, pro ty, kdo kouří, koho by to třeba zajímalo.
prostě, jestli je vidíte, ale vypadá to fakt směšně. Nic, tak já se zase vozvu. Takže přátelé, máme tady poslední den v Itálii. Co jsme se naučili, co jsme zjistili, čím bych vás mohl informovat, jakoby na co si dát pozor. Zjistil jsem, že v Itálii fungují dva typy řidičů, nebo spíš tři. Jsou to takzvaný lepiči, takzvaný brzdiči a takzvaný pospíchači. To znamená, že brzdič je ten řidič, takovej ten, čemu se říká v Česku čepičkář. To znamená na 50 se 30, na 70 se 50. A pak je ten takzvaný lepič, který vlastně vás nepřejede, nebo nepředjede, ale lepí se na vás tak, že to vypadá jako, že táhnete na láně nebo na tyči, prostě co uděláte, dělá on. No a pak je takzvaný pospíchač, který neřeší, jestli to je plná čára, prázdná čára, čára, nečára, jestli to je vesnice, nevesnice, prostě jde. Tak to se tak nějak zaznamenalo. Protože tady v Itálii nejsou normální řidiči, který jedou normální povolenou rychlostí. Ne, tady prostě buď to jedou pomalu, nebo jedou rychle. Nic mezi tím. Včera jsme si prošli peklem, víceméně nervy mi hrály o stopéro, takže já jsem ani neměl chuť točit, protože jsem zjistil, že poslední vykládku, teda spíš poslední nakládku, co jsem měl včera udělat, tak jsem neudělal. Nakládka měla být dneska ráno, ale otevřeno měli včera do 17 hodin. Já jsem včera poplet trochu ty informace, co jsem vám tam říkal, nebo pro vás před chvilkou, hodně včera. A takže trochu jsem to zmotal. Nakládka byla včera otevřena do 17 hodin, já jsem tam přijel ve 4:45. Samozřejmě Ital, vole, nemakačera. Ráno. Dobrý. Takže ráno jsem nabíhl na nakládku, jen tam byste stejně nic neviděli, protože já jsem kameru dozadu nenesl, takže tam se nějakrát se nacouvalo, naházelo se to tam, naložilo se, jde se na druhou nakládku, nebo na třetí vlastně. No a pojede se směr domov. Ještě jsem čistil včera jednu takovou věc, že já mám skoro plnou kartu, takže toho moc nenatočím, takže aspoň udělám nějaký fotky, když už není možnost toho, když doufám, že budu stíhat ty krásy těch Alp při přejezdu vlastně italsko-rakouské hranice, takže budu stíhat včas,
a za normálního světla, protože tam jakoby opravdu ta příroda je opravdu nádherná, jo, ať to jsou ty Alpy, ty skály, nebo vodopády, řeky, potůčky, lesy, jo, to sluníčko, jak se prolíná. Takže to je pro mě to úžasný, jo, hlavně ten vzduch, jo, ten, na tom Rainieru je něco úžasného. Jo, to je prostě zážitek, který si budete pamatovat a hodně dlouho. Já už plánuju, že bych si to projel osobákem. A do té Itálie třeba, nebo no, by stačilo to Rakousko, prostě si tam podívám osobákem. Protože přece jenom, že jo, takhle když jedu, tak mám možnost se zastavit, podívat se, ale není to takový, protože si říkám, ano, musím dojet tam, abych měl nějakou časovou rezervu, za jedno, za druhý, abych se stihnul vyspat, udělal bych 8-9 hodinovou pauzu a odpočinu si stíhal vykládky na klátky pro někoho, třeba tohle to je dost razaní věc. Takže to prostě není takový. Ano, podívám se, popuchám se za jízdy, ale abych si zastavil a prošel, tak já to bude krát čas prostě není. Jinak, Itálii, dost velký problém. Pokud neumíte chodit na záchod takzvaně do křeví, tak budete mít docela velký problémy, protože převážná většina italských je stavební buňka, kde sedí jeden člověk, prodává tam maximálně takový ty pití a žvíkačky a to a cigára nebo lepší tabákový výrobky. Ale záchod na pumpách mimo placený úseky, prostě komplikace, jo, dost velká komplikace. Já už jsem to věděl z předešla, ale dneska jsem měl, nebo jakoby teď tu trasu, co jsem měl trošku jinak, takže jsem očekával přeci jenom, že někde bude nějaká pumpa, kde bude ten záchod, ne, prostě nechytačka. To znamená, že využít, když je možnost, obchodní centra takový ty větší, jako je něco jako je u nás, ty OCčka a tadyto, tak zastavit se tam, protože ani na supermarketech ty záchody nemají. A nebo hold řetězce rychlý občerstvení, kde prostě na ferovku, na tvrdňáka to tam vzít na záchod a tam přece si to nepustit do kalhot. Takže to je další velká komplikace. No, to je přesně to, co jsem říkal, že jo, máme tady 90 a v porci jenom 70. Včera jsem zažil šok, dneska jsem ho zažil znova, protože jsem na to, když jsem o tom věděl, tak jsem na to nebyl připravený, nebo nevšiml jsem si toho včas. Když vyjíždíte z kruhového objezdu na nějakou stranu a před váma je omezení zúžení na dva metry s těma betonovýma zátarasama, tak jsou pozorně problém. Všem Ital, samozřejmě mistři světa, všude byli, všechno znají, jo. Kdyby projeli. Takže já pustil varovky, dal jsem zpátečku, pomalu jsem si odsouvával Italu za mnou, samozřejmě s malým osobákem, ne, proč bych ujíbal, že jo, to je si to jak chceš, protože si to chceš. Takže absolutně nechytačka, takže jsem tam stále asi 10 minut, než jakoby jak si došlo, že já bych potřeboval ven, aby on se mohl dostat dovnitř, jo. Upozornil, za ním nic nebylo, takže on mohl normálně odcouvat. Provoz byl minimální, ale prostě ten blbec se za mě postavil, že se zastavil tak inteligentně, že já ho přestal stavbu neviděl. Ani v jednom zrcátku, naštěstí, jak si viděl to sluníčko, tak tam byl stín,
když jsem zaznamenal aspoň ten, když jsem ho nesejmul, protože vůbec se neozval. Jaký zatroubení nebo toho bacha, stojím za tebou. Ne, řekni tačka. Jestli tohle udělá klukovi kamionáckýmu, který ho nemůže přes návěs vidět, suverénně se čertujou, ale oni prostě na to nereagují. Když na co vláda, je to jako nějaký vaše chyba, že jo? A hned toho nikdy dává. Takže na těch těch fakt jiný podívat. Tohle je další věc, co mě rozčiluje. Katastrofa. Jedete, asfalt novej, potom rána. Díra, hupy, jo, ty retardéry na těch silnicích. To je prostě něco neskutečného. Jedný dířice vyhnete, do druhé díry vletíte. Šílený, ten podvozek na tom autě dostává neskutečný záhod. Nedává mi na český silnice. Já bych řekl, co ježdějí to, asi to na to jedou tvoje. To je budou milovat, opravdu budete milovat ty naše české silnice, protože to. Protože naše české kotěhulky a tady, čemuhle říkají dálnice, teda silnice první třídy, některý ty. To je katastrofa. Tady se tu za díry ještě po Hitlerovi, když vás nemusou granáty. Tady díry, jo, ale je tady 90.
proč lev? Jako já nejsem nedovolený, abych si koukal a jel domů tři dny. No, ale oni prostě Italové to nepochopili, hlavně ty tříhodinový sjezdy. Včera se teda stal velký zázrak, já jsem přijel sem na tu první náklad, úplně co jsem měl, jakoby do Čech už, takže jsem předpokládal, že když tam přijedu, že bude siesta, na té polední pauza dvou, tříhodinová. Přijel jsem tam tři čtvrtě na jednu a jestli jsem měl spodnělek kliku, nebo jestli jsem měl opravdu jakoby štěstí, siesta se nekonala, takže se naložilo jeho se. No, ale dneska se obávám toho, že to štěstí mě asi opustilo. Protože samozřejmě už jdeme dom. A přijde jako když to ty lidi kolikrát čuchají. Zdržovačky. Našel včera úhledný místo na spaní, ale fakt úhledný. Jako nejradši bych si za to tu půlnoc nafackoval, protože včera já jsem zastavoval vlastně na takovým tom podstavným kusu u silnice. To, že kolem projížděly auta a se mnou to houpalo, tak jako by to se ještě dalo. Jo, prostě není. Ale z čeho jsem byl hotový, to byly ty kováři. Jo, protože já jsem až ráno vlastně zjistil, že já jsem stál, nevím, 300-400 metrů ze svahu, nebo jakoby tam byl svah, a za tím svahem dolů, tak byl rybník, nebo potok, nebo co to bylo. Ale nebyla to taková ta rychle tekoucí voda, ale taková ta jemně planoucí, jo. Takže prostě komárů, tři řitě a drbal jsem se jak ve přiblechách, neskutečný, a obávám se, že ještě něco takového si povezu domů. Chcem to dobat ještě dva dny potom.
včera zavřená, dneska zkouším na ten člověk, nevím, co tam dělali, tam nebylo vidět. Aby toho nebylo málo, tak se mi začaly projevovat zadní destičky. Takže fakt jako luxus. Takže nás čeká přes víkend. Inspekce zadní brzd. Štěstí mám doma už, takže se vyměním. Kdyby nikdo mi jakoby měl to, že by to nedělal, tak já vám něco povím. Já jsem vyučený automechanik. To znamená, že já si tuto práci dělám sám a sám jsem to šéfovi nabídnul, jo. Možná je to moje iniciativa blbá, ale já mám rád, protože jakožto automechanik mám dost blbý zkušenosti se servisama. Nebudu jmenovat, jsou i jakoby dobrý servisy, ale přece jenom co se týče brzd, věřím radši sám sobě, že na svém autě si to udělám rád, dobře, navažu si to, a udělám si to tak, jak já potřebuju a jak já chci. A nedůvěřuji. Co se týče brzd, určitě ne. Protože to, co se týče vole a servisu na motoru, to je šéfa věc. Jo, to se jezdí do servisu, tohle doma nedělám. Protože když se někde podělá motor, dobře, samozřejmě je to druhá věc. Kontrola provozní kapalin jde za řidičem, že jo? To znamená, že pokud tam nemám volej a jsem hňup, který si to o víkendu než vyjel, neskontroloval. Protože já dělám většinou to, že si o víkend zajedno provádím kontrolu provozních kapalin, ať je to odstřikovače, ať jsou to chladící kapalina, ať je to i ten volej. A když si to o víkend neskontroluju, že tam ten volej nemám a vyjedu a nikde ho zaklepu ten motor, tak samozřejmě je to moje blbost. Jo, jsem řidič, zodpovídám za auto. Stejně tak hlásím šéfovi, že je potřeba vyměnit volej. Jo, všem sice ví, kolik jsem najel, ale on v tom autě nesedí. Nebát se, závady hlásit. Šéf hlavu neutrhne. Když se prostě něco stane, stane se. Stejně to bude za váma, když to nenahlásíte. A vy na tom nakonec budete trpět. Jo, nefunguje vám klimatizace. To přece nebudete platit. Nahlásím to šéfovi, hele, nejde mi klima. Vyplivlo to, buď je prázdná, nebo prostě něco odešlo. Obědnej servis. Jo, a to stejný tak jako když mám jakýkoliv problém. Samozřejmě praskla mi žárovka, tak nebudu volat šéfovi, hele, potřebuji servis, o to. Správný řidič by si měl zajedno kontrolovat osvětlení, to znamená vyměnit žárovky, uměnit jízdní kolo, špíchne. I když na to dneska taky jsou servisy, že jo, taky máme to asistentu, taky mi bylo kladeno na srdce, že abych kolo neměnil, dokonce mi málem to, tady sebrali nářadí z auta, ale já jsem prostě řídil to, tady vozit budu. Já si přece jako to nebudu jakoby, jakožto automechanik si nebudu volat servis a měnu kola. Takže to by byla velká ostuda. Ale prostě kontrolovat si to auto, přece jenom s tím v tom týden. To znamená, že o víkendu, když mám tam čas, někdo sice říká, jakoby, že není otrokem auta, ale je to můj pracovní nástroj, to auto mě živí, jakoby víceméně, že jo, používám ho v práci a hlavně v tom autě jsem celý týden. To znamená, o víkend jdu, vykydám takzvaně hnůj, zametu, vyluxuju, vytřu, protože já se do auta přezouvám, takže vytřu, si tady nadrobím, potřu si palubku, vyčistím si ho. Jo, jsem v tom celý týden, když už si dělám bordel, tak si ho přece o víkendu uklidím, abych se v tom autě cítil úplně. Jo, když mám přes týden čas někde zastavit a tu možnost, tak si to auto samozřejmě vytřu nebo jakoby i uklidím v týdnu, když na to mám někde čas.
ale jako když bylo včera 34 stupňů a abych ještě cestoval kolem auta, to jsem taky to udělal nechce. To radši prostě opravdu si sednu, odpočinu si a to opustím čistýmu víkendu. Dědečka vyjel teda, se teda rozhejdnou. Jinak, abyste si neulekli, širete do Itálie. Italové, když je na semaforu, je červená. Tak nerozsvící se oranžová, jo. To znamená, že vy vlastně stojíte na červenou a z ničeho nic, hned blikne zelená a svítí zelená. Vlastně nemají, ale to má víc zemí, jakoby, že nepoužívají oranžovou při rozjezdu. Prostě červený hned zelená a jede. Jo, myslím, že Portugalsko, Španělsko, že to má, a nevím, kecala i Francie, ale myslím, že i Francie, že to má. Se absolutně nerespektuje, je parkování v protisměru. To znamená, že Ital jede, jako já třeba vpravo, a vidí vlevo díru. Tak vidí ho blinker doleva a řízne to do protisměru. Neřešej to. Absolutně jako se to řeší u nás. Pravá, levá strana parkování, ne. Potřebuju na druhou stranu. Tak jenom na druhou stranu a neřeší nikdo, jestli jsem proti směru, nejsem proti směru, že nezajímá to nikoho. Nedělají to ani policajti, nedělají to ani ty dodávky, teda plechovky, nedělá to nikdo, nikdo to nerespektuje. Tady je, na tohle je Itálie volná.
další kompletně opuštěná továrna. To mě fascinuje, no. Tohle v té Itálii jakoby dost těch objektů je opuštěných. Ať jsou to baráky, ať jsou to haly, ať jsou to fabriky, jo, prostě nechají to ležet ladem. Samozřejmě myslím, že nevím, jestli Italové nebo tady ty místní, nebo jestli celkově tam to do toho lezou. Posprejovaný, o to zničený, rozebraný. Přitom některých těch baráků je jakoby fakt škoda, jo? Když vidíte, že oni nejsou až v tak špatném stavu. Co se týče toho, nevím, samozřejmě vevnitř. Nejsem takový kaskadér, abych tam lez, ale nejsou až tak v špatném stavu. Jo, hele, jsi krásný baráček. Nevím, jestli prostě ten může a nikomu to propadne, on se to zajímá. Já si nemyslím, že ta Itálie je až tak bohatá za mě, aby nikdo nechal jen tak baráko, že tladem, ale... Třeba tady je prostě jiná kultura, kde Italové se stěhují do těch velkých měst a do bytů a nebo... Before history is written. We'll be right back.
Takže přátelé, chtěl jsem se s váma rozloučit štylově, bohužel už mi nezbývá nic na kartě. Takže video Itálie musíme už zakončit. Je mi to hrozně líto, protože teď přichází ta nejkrásnější příroda. Tady je vlastně přes Brenner. Tak se aspoň pokuchejte na závěr tohohle videa. Jsem rád, že jste to dokoukali až sem. Děkuju moc. Dejte mi like, dejte mi odběr a dobře doleďte. Čau.